tak jsme si vysvětlili, že vozy Škoda Kodiaq se v Čechách nekupují ani tak z reálné potřeby, jako věc statusu. A tomu pak plně odpovídala i nabídka Ojetin. Ještě minulý rok absolutně platilo, že ty Style Plus nebo Laurina Clement stojí 950 tisíc milion. To byla běžná cena Ojetin. Pokud se na trhu Ojetin vůbec děje něco nového, tak bych řekl, že právě letos je to první výskyt levných Kodiaqů, třeba za 500 000. A máte v podstatě dvě možnosti. Buď to výrazně opotřebené ty, o kterých byla řeč, to znamená třeba 250 nebo 300 tisíc na jeto, anebo auta s chudší výbavou dovezená z Německa. Koupit si výrazně ojetý Kodiaq mi nepřijde vůbec rozumné. Ze všech Škodovek má totiž nejvyšší ceny dílů i nejvyšší cenu za práci v servisech, takže ty investice by mohly být opravdu velké. Nikoho tedy asi nepřekvapím tím, že já bych šel spíše do skromnější specifikace, ovšem s méně najetými kilometry. V Německu se právě takové vyskytují prostě proto, že Němci si kupují takové Kodiaqy, jaké potřebují. A kdyby měli víc peněz, koupí si Volkswagen nebo Audi. Co je tady zcela jinak proti Kodiaqům, které v bazarech potkáváme zatím běžněji? Za prvé, když vjedu do tunelu, musím si sám rozsvítit. Svítí jenom denní světla, nemá to světelný senzor. Právě jste shlédli úvodní část nového bazaru. Celý je k dispozici na Auto.cz Premium Plus, a to už nyní. Odkaz najdete dole v popisku.